Protože je dneska ten apríl, s Áďou jsme se rozhodli, že natočíme pranko. Tady to je. Ještě bych chtěla zmínit, že to bude na části, takže tohle bude první část a kdy volá Áďa, tak to bude ta druhá část. To můžete očekávat možná ještě dneska nebo zítra. A my jdeme na to. To ti nevezme. On to bere vždycky po chvíli, ale to by už to vzal. Dáme někomu jinému. Ne, počkej. On to nevezme. Koukejte, jaký mám to. To číslo musíme pak vycenzurovat. Dave? Ahoj, víš, kdo jsem? No, víš to, počkej. To, já bych ti něco potřebovala říct. No, já tě asi miluju. Vážně? Můžeš, už mám. Šimku? No, ahoj, hele, máš čas, chvilku, jakože jen tak přes telefon. No prosím tě, je tam u tebe tak někdo? Kde? Jestli je u tebe někdo. Ne? No víš, já bych ti potřebovala něco říct jenom tak narychlo. No. No to, víš, jak se známe už tak dlouho. No. No tak já tě asi miluju. Ty další kola. Apríl! On to věděl, no to není fér. No právě, ale ten David, ty vole. No, je tady i Áďa. Čus? Taky vykuš. Jo, pryč kouří. Jo, teď já jdu volat.